Počítá se každý hlas. Vy rozhodujete, my informujeme. Jak plánují lídři politických stran řešit problémy v oblasti dopravy? Jak vynahradit českým školákům ztracený rok? A jaká je budoucnost zdravotnictví v době pocovidové? Debaty, komentáře a nejrychlejší volební výsledky. Vy rozhodujete, my informujeme. Sledujte volební vysílání na ČT24 od 13. září.